Doprava a dopravní prostředky. Dva pojmy, které patří nerozlučně k sobě. Dva pojmy, bez kterých si ani neumíme představit život moderní společnosti. Doprava je souhrn činností, kterými se uskutečňuje pohyb dopravních prostředků po dopravních cestách a přeprava osob a nákladů dopravními prostředky nebo dopravními zařízeními. Doprava se dělí podle různých hledisek. Jedním z nich je druh použité dopravní cesty. Kolejová doprava na tratích železnic tvoří železniční dopravu. Po pozemních komunikacích probíhá silniční doprava. Vzdušnými cestami se uskutečňuje letecká doprava. Vodních toků řek a hladiny moře využívá vodní doprava. Samostatný dopravní systém tvoří komplex městské hromadné dopravy, který sdružuje silniční dopravu, pozemní kolejovou dopravu a podzemní kolejovou dopravu metro. Kromě těchto základních a známých druhů dopravy existují ještě takzvané nekonvenční druhy. Lanovková doprava pro přepravu osob a nákladů, doprava pásová, která užívá pásových transportérů, a konečně potrubní doprava, jejíž nejznámější forma existuje v poštovnictví. Nejvýznačnějším druhem dopravy u nás je železniční doprava, která je základním článkem naší dopravní soustavy. Na Československé státní dráhy připadá největší podíl přepravních výkonů v rámci celostátní veřejné přepravy. Československé železnice patří hustotou své sítě mezi přední státy na světě. Pro řízení sledu vlaků jsou na trati zřízena místa, kterým se odborně říká dopravny. Každá dopravna má svoje příslušné číslo nebo název a musí jimi být vždy označena. Mezi dopravny s kolejovým rozvětvením patří železniční stanice, výhybna, odbočka, zatímco hradlo, hláska a oddílové návěstidlo autobloku jsou dopravnami bez kolejového rozvětvení. Základní výkonnou jednotkou dopravnou je železniční stanice. Jejíž kolejiště a dopravní zařízení umožňuje jízdu a manipulaci s vlaky. Železniční stanice je vybavena speciálním sdělovacím a zabezpečovacím zařízením, které slouží k řízení bezpečné jízdy a sledu vlaků. Vedle úkonů dopravních provádí železniční stanice i úkony přepravní. To znamená, že umožňuje odbavení cestujících, cestovních zavazadel, spěšnin a nákladů. Výhybna je dopravna s kolejovým rozvětvením, které dovoluje křižování nebo předjíždění vlaků. Není však zařízena pro odbavování cestujících a zásilek.
Také odbočka je dopravna s kolejovým rozvětvením. Je umístěna na širé trati a umožňuje přechod vlaků z jedné tratě na druhou. Dopravnou na širé trati bez kolejového rozvětvení je Hradlo. Hradlo je vybaveno poloautomatickým zabezpečovacím zařízením, kterým hradlář dává zprávu o tom, že zadní traťový oddíl je volný. Hláska, podobně jako Hradlo, je dopravna na širé trati. Zprávu o volnosti zadního traťového oddílu dává hláskař telefonickou odhláškou. Neobsazená dopravna na širé trati je oddílové návěstidlo autobloku. Za vlakem, který jím projede, se změní návěst volno na návěst stůj. Autoblok rozděluje trať na traťové oddíly. Návěst stůj signalizuje potud, pokud vlak neopustí obsazený traťový oddíl. Autoblok zvyšuje propustnost tratí. Pro úplnost si zopakujme ještě jednou všechny druhy dopraven. Nejvýznamnějším druhem dopraven jsou železniční stanice, které podle charakteru přepravních úkonů rozdělujeme na osobní, nákladní a smíšené. Osobní železniční stanice je určena výhradně k odbavování cestujících, cestovních zavazadel a spěšnin. Není zařízena na odbavování nákladů. Typickou osobní stanicí je Praha hlavní nádraží. Nákladní stanice je určena pouze pro odbavování a manipulaci s nákladem. Je vybavena technickým zařízením pro nakládku a vykládku, ale není uspůsobena pro odbavování cestujících, cestovních zavazadel a spěšnin. Smíšená železniční stanice je na rozdíl od osobní a nákladní určena jak pro odbavování cestujících, cestovních zavazadel a spěšnin, tak i pro manipulaci s nákladem. Tento druh stanic je v síti ČSD nejrozšířenější. Charakter dopravní práce určuje tyto druhy železničních stanic. Dispoziční, seřaďovací, mezilehlé, přechodové a překládkové. Úkolem dispoziční stanice je správné plánování odvozu zátěže a tvorba vlaků. Je to určená stanice, která disponuje se zátěží ve svém úseku a vykonává další předepsané úkony. Seřaďovací stanice je stanice se speciálním zařízením na rozpouštění a sestavování vlaků. Provoz v těchto typech železničních stanic je postupně v síti ČSD automatizován. Mezilehlé stanice jsou všechny stanice, které leží mezi stanicemi dispozičními a které jsou jim podřízeny. Jejich dopravní a přepravní výkony jsou nižší než ve stanicích dispozičních. Mezilehlé stanice nemají zařízení na sestavování a rozpuštění vlaku. Provádí se v nich pouze běžný posun na manipulačních kolejích. Pohraniční přechodové stanice leží v blízkosti hraničního přechodu každého ze sousedních států.
slouží k železničnímu styku v mezinárodní přepravě cestujících a zboží. Překládková stanice je určena výhradně pro překládku zboží. Podle typu překládky je příslušně technicky vybaven. Překládka z železnice na železnici se zpravidla provádí při změně rozchodu kolejí. Tento způsob překládky je typický pro železniční stanici Černá nad Tisou. Charakteristickou překládkou z železnice na silniční vozidla je například překládka kontejnerů. V přístavech se překládá materiál z železnice na tlačné čluny. Všechny uvedené typy stanic mohou být stanicemi konečnými pro příslušné vlaky, které v nich svou jízdu končí, nebo stanicemi výchozími, v nichž vlaky svoji jízdu začínají. Aby železniční stanice mohly plnit své organizační, dopravní a přepravní úkoly, jsou vybaveny základním zařízením, k němuž patří koleje a kolejiště, budovy a místnosti, sdělovací a zabezpečovací zařízení, eventuálně zařízení pro mytí a čistění železničních vozů. Kolejiště jako základní prvek vybavení železniční stanice tvoří jednotlivé druhy kolejí. Kolejiště umožňuje vjezdy, odjezdy, průjezdy, předjíždění a křižování vlaků a vlakových souprav. Současně slouží k posunu, rozřazování a sestavování vlakových souprav. Uspořádání kolejiště v osobní nebo smíšené stanici umožňuje cestujícím nástup a výstup ze souprav a manipulaci se spěšninami a zavazadly. Budova a prostory stanice slouží k odbavení cestujících, cestovních zavazadel a spěšnin a současně k výkonu dopravní a přepravní služby. Každému je jistě známa odbavovací hala s pokladnami, kde si cestující mohou zakoupit jízdenky. Cestující, kteří se v místě zdrží jen krátkodobě, si mohou uložit svoje osobní zavazadla v úschovně zavazadel. Cestovní zavazadla a spěšniny, které mají být přepraveny železnicí, přijímá služba pro podej zavazadel a spěšnin. Pro ty, kteří musí na odjezd svého vlaku čekat, je ve stanici zřízená kulturní místnost nebo alespoň čekárna. Méně známé jsou prostory, které slouží k vlastnímu výkonu služby. Z dopravní kanceláře řídí pracovníci dopravy veškerý provoz ve stanici. Stavědlo železniční stanice je umístěno na Zhlaví. Odtud, podle pokynů z dopravní kanceláře, připravují signalisté vlakové cesty pro vlaky a posun. Stanoviště výhybkářů je na Zhlaví železničních stanic, které nejsou vybaveny ústředně stavěnými výměnami. Různé zásilky jsou uloženy a expedovány z prostorů skladišť vozových zásilek. Vybrané železniční stanice mají také školní místnost pro pravidelné školení svých zaměstnanců. Také zařízení na čistění a mytí železničních vozů je instalováno pouze v některých stanicích. Aby mohla železniční stanice dobře sloužit cestujícím a aby mohla plnit všechny své dopravní a přepravní úkoly, je nezbytné, aby v ní pracovali kvalifikovaní zaměstnanci. O nich a o jejich činnosti si však povíme až v dalším filmu.